rouška. Estrádní sál kulturního domu ožil o víkendu dětmi. Ty si v nejrůznějších kostýmech přišli zadovádět, zasoutěžit a zatančit na dětský karneval s Myšákem Edou a Honzou Ladrou. Zájem byl tak veliký, že divadlo muselo přidat možnost koupit si lístky i na ochoz estrádního sálu. Letos jsme trošičku změnili průběh. Taková větší show to bylo. Začínali jsme tím, že jsme hledali zvířátka. Takový i medvěd, to dá práci ho najít. Celý den se děti těšily na Bobíka, samozřejmě velmi populární postavu, a nakonec se objevil. No a teď to tady roztočila řada princezen se žabákem, takže všechny děti už samozřejmě s nimi tančí a plesají a na každé dítě čeká nějaký malý dárek. Já myslím, že v téhle dnešní době zažít takhle příjemnou atmosféru, která tady z těch lidí a dětí a rodičů sála, je opravdu oživující. Z estrádního sálu Radek Stibor.